Takže dobrý den, zdravíme příznivce a diváky, hej občané. Slyšeli jsme tady se Stanislavem Novotným, bývalým policejním prezidentem a politickým analytikem, komentátorem možná také. A téma je jasné, tento týden je neslavné výročí bombardování a NATO agrese na Jugoslávii. Takže i tohoto tématu se bude týkat náš rozhovor. První otázka se vrací trošku do minulosti, do roku, řekněme, 90-91, do situace rozpadu vlastně bipolárního světa, zániku Varšavské smlouvy a celkově mnoho změn, které v Evropě probíhaly, z nich některé teda byly pozitivní, některé se ukázaly, že vyvrcholily třeba v občanskou válku v Jugoslávii, v rozpad Československa a tak dále. Tak moje otázka na vás je, jak jste to tehdy vnímal? Vlastně bylo určitě, jste cítil nějakou radost, nebo jak jste vnímal, co bude, nebo co jste očekával? Tak s úlevou samozřejmě, že se otevřely hranice, že jsme svobodnější, že vlastně padl ten bipolární svět, že se bude daleko více spolupracovat, že se budeme více všichni kamarádit. Tehdy jsem měl pocit, že celý ten východní blok vlastně bude daleko více moci komunikovat s Západem, že se postupně bude nějakým způsobem prolínat ta naše euroamerická civilizace. Ovšem zápětí jsem zjistil, že vlastně se děje něco, co se vlastně dít nemělo, že to, co jsme si mysleli, že bude společný prostor, takže se začíná chápat jako prostor odsud pocud zase znovu, že vlastně to, v čem jsme žili, tak bude z části rozparcelováno a to bylo trošku potom to moje rozčarování. Ale na tom počátku byl samozřejmě optimismus. Měl jsem takový pocit, že celý ten postsovětský a ten postkomunistický prostor bude společně vlastně prožívat s tím západním světem takovou atmosféru důvěry větší a že v té důvěře se bude daleko lépe spolupracovat. No a ještě takovou otázku, v čem jste viděl vlastně v tu chvíli tu naši budoucnost bezpečnostní, NATO nebo v nějaké evropské bezpečnosti nebo budování vlastní, řekněme silné armády nebo jak jste to viděl? Upřímně řečeno, nejprve jsem si myslel, že se vlastně obejdeme bez těch bloků, pak když přišlo na pořad dne jednání s NATO, tak se mi zdálo, že nebude špatné, když budeme uvnitř této organizace, ale zároveň jsem předpokládal, že vlastně dojde k rozšíření toho NATO do té míry, že tam bude například i Rusko a že tím budeme bezpečnější, že budeme vlastně jednom společném houfu a de facto i právě proto přestane to NATO mít ten svůj původní smysl, že se bránilo nějakému jinému bloku. Rozčarování pro mě potom představuje právě to, co se stalo v tom roce 99, kdy jsme se stali součástí, krátce předtím jsme se stali součástí NATO a NATO s naší podporou bombardovalo Jugoslávii. To znamená, nebyla to obranná válka. Nebylo to, co jsem očekával, že by měl takovýto pakt sobě zahrnovat. Byla to válka útočná, byla to válka proti našim přátelům, byla to válka nesmyslná, byla to válka, která zrušila de facto dosavadní mezinárodní právo veřejné. Protože tím, že se vlastně nebyl nucen, nemělo tu potřebu se vlastně tím složitým procesem skrz OSN probít k tomu, že by někde mohlo zasáhnout, tak vlastně bylo de facto položeno to mezinárodní veřejné právo. A to už se teda z toho roku 99 pomalu dostáváme do současnosti a má samozřejmě nějaké následky, nebo mělo následky a to bylo z té situace teda na Ukrajině, nebo související s Krymem. A pak taky, jak to bych vám možná nechal odpovědět, a pak teda mám ještě něco dalšího pro vás.
Tak samozřejmě, jestliže se jednou takto narušilo mezinárodní právo veřejné a dokonce potom byl vyhlášen samostatný stát, to znamená Jugoslávii nebo Srbsku, bylo uloupeno území, tak pochopitelně všichni potom si mohli říct, účastníci těch mezinárodních procesů, že si mohou přihlásit o nějaká území sami, že mohou si ta území vybojovat, připojit, kdykoliv se jim to hodí, a tím pádem se vlastně narušil celý systém. Teď jsme v situaci, kdy čekáme, jak se opět velmoci domluví, protože se vedou de facto tajná diplomatická jednání, jaké že to mezinárodní právo veřejné dnes opět bude, jak bude uspořádán svět. Ale je uspořádán, nebo bude uspořádán jinak právě proto, že došlo k onomu bombardování Jugoslávie, právě proto, že tímto hrubým způsobem byl narušen mezinárodní veřejný pořádek. No a jak to vidíte tedy dnes? Je rok 2016, čelíme možná ne teda přímo útoku, ale čelíme masové migraci, vlně masové migrace. A v čem vidíte bezpečnost České republiky? V NATO? Nebo byste navrhoval něco jiného? Nějakou tvorbu evropské bezpečnosti, která už mnoho let se staví a nic se nepostavilo? Nebo se postavit na vlastní nohy? Nebo naopak se teda deklarovat třeba neutralitu? Jaký je váš názor na to? Já si stále více myslím, že je důležité, abychom co nejvíce podpořili vznik národního státu, opět s tou suverenitou, jaká se u samostatného národního státu předpokládá. Jsem přesvědčen, že kolektivní bezpečnost v Evropě lze zajistit na dobrých bilaterálních smlouvách a že NATO de facto selhalo. NATO nejenom, že vedlo další nesmyslné války, kterými se ničily cizí státy, cizí kultury, a jedním z vážných důsledků je i ta současná migrační tsunami této politiky, ale navíc v době, kdy tedy Evropě hrozí záplava migranty a mnohdy lidí s nepříliš dobrými úmysly, tak to NATO není schopno ani Evropu bránit. Takže si myslím, že stále více to zpronevěření se vlastně tomu obranému smyslu, to porušování té původní Washingtonské smlouvy znamená pro nás to, že bychom měli přemýšlet o své vlastní bezpečnosti daleko více na svém vlastním písku a pokoušet se co nejvíce spolupracovat samozřejmě jak s velmocemi, tak s okolními státy, dělat dobrou středoevropskou politiku, ale jsem velmi skeptický, co se týče celkové schopnosti Evropské unie bránit se a bránit bezpečnost zejména národních států. Takže já děkuji za váš názor, rozhovor, a snad to k něčemu bude. Není zatím.